Otrokovicích by mohla vzniknout lékařská pohotovost. Do sportovní haly se začala navážet speciální podlahová krytina. A prasečí mor se přiblížil ke katastru Otrokovic. Dobrý den, sledujete aktuální zpravodajství z Otrokovic a okolního regionu. A musíme začít bohužel smutnou zprávou. V noci na úterý zemřela v Torontu vdova po podnikateli Tomáši Baťovi juniorovi, Sonie Baťová. Bylo jí 91 let. Já jsem měl možnost jednou se s ní setkat a tou příležitostí konání konference. Tomáš Baťa, obuvník či genius, kterou organizovalo město Otrokovice, a paní Sonia využila pozvání a přijela se zúčastnit této konference. Byla to neuvěřitelně sečtělá paní, já jsem měl možnost s ní několik minut strávit při debatě právě o výročích, které zrovna v tomto roce 2014 byly, a to bylo 120. výročí založení firmy Baťa a zároveň 100. výročí narození Tomáše Bati juniora. Velmi milé mě překvapilo, jaké měla informace o Otrokovicích. Navíc tedy velmi pozitivně kvitovala skutečnost, že na této konferenci byli převážně studenti. Měla zájem o informace o školství v Otrokovicích, takže, jak říkám, měl jsem tu možnost s ní strávit několik minut, které samozřejmě mě budou provázet celým životem. Chtěl bych říci, že tady odkaz Baťovy rodiny a toho, co dělali, respektive co v Otrokovicích jakou stopu zanechali, tak je pro všechny, kteří to takto vnímají, jako pro Otrokovice velmi důležité, těžká rána. Takže v této chvíli nezbývá než říci čest její památce. V Otrokovicích by mohla vzniknout lékařská pohotovost. O tomto záměru rozhodli zastupitelé města na svém posledním zasedání. Pokud nakonec k realizaci dojde, bude ale záležet na mnoha faktorech. Na posledním zasedání otrokovického zastupitelstva byl předložen návrh na zřízení lékařské pohotovostní služby v Otrokovicích. Byl stanoven projektový tým, který se bude zaobírat praktickou stránkou věci a bude hledat například řešení, zda budou ordinace vybudovány v prostorách městské polikliniky, anebo zda smluvení lékaři budou poskytovat tuto službu ve prostorách svých ve vlastních ordinacích. Konkrétní návrhy řešení budou předloženy na následujícím zastupitelstvu, které se uskuteční 26. dubna letošního roku. Na stavbu městské sportovní haly se začaly navážet balíky se speciální podlahovou krytinou. Ta bude nyní čekat ve skladě na příhodné klimatické podmínky, aby ji mohli specialisté definitivně položit. Tady ta podlaha, to je souvrství několika vrstev, kdy ta základní vrstva je z anhydritu. To znamená, je to jakási sádrová vrstva, která samozřejmě dlouhodobě zraje, má tendence do sebe i natahovat vlhkost zpátky, to znamená, je náročná na provedení a na klimatické podmínky, kdy se provádí. To znamená, pokud ji provádíme v tomto období, musíme tady topit, musíme větrat, aby ta vlhkost, která se z té podlahy dostává, která z ní uniká, tak aby v podstatě se vyvětrala a nevracela se zpátky. To znamená, to je to prodloužení toho termínu tady této stavby, to je to prodloužení z důvodu té podlahy, protože původně měla být prakticky obyčejná klasická dřevěná podlaha s palubkama, kterou je možné poskládat v podstatě kdykoliv. A na tady tuhle vrstvu, na tady tu anhydritovou vrstvu, bude následovat potom vrstva koniporu, což je polyuretanový materiál, který je odolný i vůči tretrám, které se používají v halách atletických. To znamená, je to velmi odolná, velmi pružná a velmi pohodlná a dobrá podlaha pro v podstatě jak atlety, tak následně ostatní sporty, které tady budou. Je to v dnešní době běžná technologie, která se používá pro sportovní haly?
Je to technologie, která se běžně používá, nicméně ten materiál, který je tady použitý, tak je opravdu na evropské úrovni, tak, aby tady mohly probíhat i ty vyšší soutěže, to znamená, je to zahraniční materiál, který se u nás nevyrábí, který se musí dovážet, myslím, že to je německý materiál. Malý Honzík Krkoška, který se narodil jako první dítě z Zlínského kraje, se má čele k světu. Přesvědčil se o tom přímo starosta Otrokovic, který zašel nového obyvatele města osobně přivítat. My jsme teď absolvovali návštěvu u rodiny Krkošků, kterým se narodilo první dítě nejenom v městě Otrokovice v tomto roce, ale také v celém Zlínském kraji. Počkali jsme nějaké ty týdny, abychom přišli do rodiny, která už nebude řešit ty akutní záležitosti, které se týkají narození dítěte. Takže velice sympatiční lidé a můžu říci, že Honzík vypadá velice dobře, roste, přibírá na váze a Adelka, která je jeho starší sestra, tak ta také nás přivítala úsměvem, takže měli jsme možnost se zeptat rodičů, jak se jim líbí v Otrokovicích, říkají, že jsou spokojení, navíc ten byt, ve kterém žijí, velice chválí, tak víceméně dá se říci, že padly jenom optimistické věty slova, takže jsme rádi, že zase další občan v Otrokovicích přibyl. Africký mor prasat se rozšířil na dalších 17 katastrů. Patří k nim i Otrokovické Kvítkovice. Veterinární správa už pro tyto zasažené oblasti vydala správní rozhodnutí. Lidé tak například musí vybít domácí neregistrované chovy prasat. K rozšíření té oblasti došlo z toho důvodu, že se v poslední době objevily odlovy a nálezy pozitivních divočáků na jižní hranici té zmenšené zamořené oblasti. Z tohoto důvodu, protože to bylo blízko k té hranice, tak se přistoupilo k tomu, že vlastně je takový nový pás katastrů na jihu, je to 17 katastrů jako jakési ochranné nebo nárazníkové pásmo, které má zabránit tomu, aby se ta nákaza šířila někam dál. Podotýkám, že tohleto rozhodnutí jsme konzultovali rovněž s Evropskou komisí, která tuto problematiku u nás poměrně detailně sleduje. Ta mimořádná veterinární opatření, ta nová, která KVSK ve Zlíně včera vydala, tak přináší povinnost pro chovatele prasat v neregistrovaných chovech udělat domácí porážku těch prasat, a to do 11. března. A potom to datu v této zóně bude zákaz chovu v těchto neregistrovaných malých chovech. Toto opatření je kvůli tomu, aby se zabránilo, aby ta nákaza se nedostala do chovů prasat domácích. To je jeden z cílů všech těch opatření kolem afrického moru prasat. Výtvarník Radek Petříček vystavuje od středy v Městské galerii Otrokovice. Autor stovek děl se v poslední době zaměřil na plastickou anatomii, což je také jeden z hlavních motivů celé výstavy. Život se s námi nemazlí. Učil jsem jeho ženu, učil jsem jejich synka, jsou to mi bývalí žáci. A nyní se karta obrátila. Radek je mým učitelem na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně. Jsem jeho žákem již 6. rokem v ateliéru kresby. A když jsem se ptal Radka, co na to říká, odpověděl krátkou, lakonickou větou. Držím si vás tu jako talisman, aby ti mladoši viděli, že se dá pracovat i v pozdním, zralém věku. K jeho nepřehlednutelným pedagogickým úspěchům
patří ocenění figurální kresby jeho žáka Martina Kukala, který za pastel na papíře získal hlavní cenu mezi výtvarnými ateliéry v mezinárodním projektu u Figurama. Jak jste si zde mohli přečíst, tam na tom panelu, Radek byl asistentem Borise Jirků, k němuž se obrací jako k velké osobnosti pedagogické i malířské. U něj zdokonalil svůj osobní styl kresby perspektivy figury. Radek je autorem neskutečně odborné knihy, a to Výtvarné anatomie, která je jeho doktorskou prací. Jak důsledný a odpovědný při této práci byl, vypovídají nesčetné studie provedené přímo v Pitemnách Olomouci, které si můžete prohlédnout i tady na daných obrazích. Jako jeden z mála je ochoten a schopen výtvarnou anatomii také přednášet na výtvarných školách, například v Plzni, Litomyšli, Prostějově, Košicích a samozřejmě ve Zlíně. Sám jsem se jeho hodin anatomie zúčastnil. Fascinoval mě, jak z paměti je schopen z kteréhokoliv pohledu danou část těla, kosti, svalu nakreslit a vysvětlit její funkčnost. Zde se v plné míře představila jeho absolutní tvarová paměť. To byla poslední zpráva a tak bych vás ještě chtěla pozvat na tradiční divadelní festival Forbína, což je přehlídka amatérských divadelních souborů, která se uskuteční v polovině března v Otrokovické besedě. Na viděnou.